před dávnými staletími zautočila na náš svět monstra Niklok. Ovšem samurajové je porazili silou symbolů, které se předávaly po celé generace. Niklokové ale opět povstali a snaží se zaplavit zemi. Naštěstí jim v cestě stojí nová generace hrdinů. Strážci vesmíru, samurajové. Co to děláš? Tak už to sněz. Dle samurajského kodexu je třeba dělat to správně. No jasně, si v tom až po uši, doufám, že se vůbec najíš. Vymyslela jsem nový recept. Každý má rád burákové máslo a sendviče. Tak co může být lepšího než burákovo-sendvičová omeleta? Teda, jsem plnej, už jsem jedl. Příště? Preciznost a disciplína, jo? Přátelé, mám skvělé zprávy. Na pláži byl spatřen chybějící zort Mečouna. Mečoun? Zort, který se ztratil už před lety. Když ho nezískáme, kdo ví, kdy zase bude šance. Útok Nigloku. Kevine? Ano? Postaráme se o toho Nigloka a chci, abys šel získat ten zort Mečouna. Zvládneš ten úkol sám? Rozhodně. Na to čekám celý život. S tvou znalostí vodního symbolu moci jsem si jistý, že uspěješ. Jsem připraven. Samurai Forever! Ha! Jaden! Ha! Mia! Ha! Mike! Ha! Kevin! Ha! Emily! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Rangers together! Samurai Forever! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Rangers together! Samurai Forever! Power Rangers. Ryba na suchu. První část. Sotva se pohne. Co to smrdí? Hele, chceš snad říct, že ti tady něco nevoní? Samurajzer! Síla samuraje! Cítíte můj smrad? Půjdete rovnou k zemi. Kdyby mě teď viděl táta. Naše rodina sloužila samurajům po mnoho generací. Vždy si trénoval s disciplínou a se ctí a věděl si, že tvým osudem je přidat se ke strážcům vesmíru. Právě pro tohle byly ta léta tréninku a dřiny. Bez toho zordu Mečouna se nevrátím. Tak tomuhle říkám symbol moci. Na tenhle disk nalákám zorda Mečouna za chvíli. Jo, to bylo těsně. Mám tě.
Strajdobulku! Nevidíš, že mám práci, co chceš? Nemůžu! To já taky, dokud se nerozhodnu, jestli mám vytvořit písečnou sochu samuraje v plný zbroji, nebo písečný hrad s vodním příkopem. Zasek jsem se. Ne, to já! Jeden závadný oddechu a všechny tvoje pocity půjdou ven. Ne, díky, dneska ne. Trvám na tom. Oh, to ujdeš odpadky. Majku! Majku, jsi v pořádku? Ten smrad ho paralyzoval. Tak pojď, smraďochu. Já jedinu cibuli a česnek. Okurková zubní pasta taky pomůže, ale zuby jsem si vážně nečistil už věky. Zdej to, mýmu odéru se nevyrovnáš. Odpadky musíš domů ven. Hele, dej si doušek. Jane, není ti nic? Ty jsi ale smraďoch. Jen pojď, ta růžová ti sluší. Škoda, že nemám sardelovej sendvič, co bych ti dal. A počkej, mohl bych ti dát pěkný šťavnatej výdech. Já si ho budu podávat jako přílohu ke svýmu smradu. Tady je. Odpady až k hlavě, nevoní moc zdravě. Nigloku! Au, to je překvapení pro Octaru. Hladina řeky nám stoupá. Čemu za to vděčíme dnes? Jamirorovi, tomu nejsmradlavějšímu Niglokovi v podsvětí. Ucítil jsem jeho přítomnost ve vzduchu a nařídil mu, aby šel do světa. To zní rozkošně. Víš, byl vytvořen, když blesk udeřil do toxického odpadu, ale od té doby jen plaval v řece Sansu. Jeho dech je tak hrozný, že když se ho lidi nadechnou, ochromí je. A nepomůžou jim ani léky. Skvělé. Ano, během posledního běsnění si vedl skvěle. Lidé byli tak vyděšení, že se hladina zvedla o metr. Dobře, zkusíme jiný symbol moci. Jeden z nich musí fungovat. Symbol moci... Vábit! Symbol moci... Štvát! Symbol moci... Chytit! Co se stalo? Omdlel jsi. Nechtěl jsem tě nechat na sluníčku. Děkuju za pomoc. Ale já už musím jít. Musím chytit rybu. To říkám každý den. Vy to nechápete. Počkej. Hezky pomalu. Ano? Kevine, strážci byli otrávení. Cože? Ano, všichni se nadýchali Niglokova jedu. Je téměř nemožné, abych je nemoci zbavil. Hned tam budu. Ne, archivy říkají, že jim může pomoci jedině čistá moc. Myslím si, že by mohly stačit síly Zordu Mečouna. Kevine, musíš ho rychle chytit a přinést ho sem. Obávám se, že je to jediná naděje. Jdu na to. Vážně, díky za všechno, ale jdu chytit Mečouna. Jsem neměl pít tolik sody. Obávám se, že si pěkně krknu. Ale ne, teď ne.
Jane, zaútočili. Jane, co to děláš? To ten senzor trhlin. Musíme porazit Nigloka. Jane! Ve svém stavu Nigloka neporazíš. Možná ne, ale alespoň ho zpomalím. Jen počkej, dokud tu Kevin nebude se Zordem Mečouna. Mohl by vyléčit vaši horečku. Kevine? Kevine? Mentor přehání. Neměj o mě strach. Soustřeď se na misi. Nevybral jsem si tě jenom tak. Ale pro tvé odhodlání a disciplínu. Vím, že si poradíš s čímkoliv. Já tě nesklamu, uvidíš. Nigloka si vezmu já. Skončíte na zemi. Chcete můj brokolicovej dech? Přešel jsi pro náš klub? Běžte rychle. Jednou jsi mě dostal, ale teď už vím, že se nesmím nadechnout. Je pěkné, že jsi můj fanoušek, protože když zamáváš svým mečem okolo, jen to rozšíří můj krásný smrad. Vážně? Ale tentokrát ti nepomůže. Pojď sem. No tak, sedni si. Tady, napij se. Mladíku, proč tohle to provádíš? Musím chytit Mečouna, ale moje symboly moci. To, co dělám, nefunguje. Tak proč tolik námahy? Je spousta lehčích ryb, než je Mečoun. Ne, tahle ryba je zvláštní a já ji potřebuju. Tak do toho. Tady. Je čas, abys toho Mečouna chytil. Možná to ještě není cítit, ale tvým směrem se blíží hořká vůně prohry. Můžeš s ní zkusit bojovat, ale můj malý nosní jedík na tebe už působí. Jež to mi vaše! Ztratil jsi svůj mečík i svůj úbor. Bacha, strážce. Třetí dávka mýho super smradu tě může položit na dobro. Mám pocit, že je tady někde blízko. Jen se musím soustředit. Já to zvládnu. Je na disku. Mám ho! A co přesně to bylo za Mečouna? Říkal jsem, že je zvláštní. Díky. Ale tři úměry asi venku. Papá, strážce! Co tu děláte? Jste nemocní. Jasně,
A ty jsi jako rybička. Pozor! To smrdí. To objednal si někdo rybu? Kevin. Čistý déšť! Moje smradlavost je pryč! Funguje to! Ten mečoun nás vyléčil! Tak tomu říkám velká ryba. Je čas pročistit vzduch. Samurajzer! Síla samuraje! Udělej to ty. Já ti ho pomůžu udržet. Jo? Tak dobře. Bude se hrát disko. Moc kanonové střely. Pětidiskový kanon mečouna. Síla horší než já! Zásah! První je dole. Díky za pomoc, strážci. Teď to tady můžu zasmrdět opravdu pořádně. Lví folding zor. Dračí folding zor. Medvědí folding zor. Opičí folding zor. Želví folding zor. Mod mega síly. Teď můžeme jít na to. Spojení zordů. Samuraj Megazord. Jsme spojení. Mám pro vás velké novinky. Čím větší jsem, tím víc smrdím. Já nic nevidím. Dávejte si pozor. Jsme tu na ráně. Snad se vám nezamlžil výhled mlžilové. To není dobrý. Možná tu mlhu dokáže vyrušit zord mečouna. Dobrý nápad. Keve, zvládneš to? To si piš. Zord mečouna! Jen ochutnej moji létající rybku. Mečounové torpédo! Nesnáším ryby! Dobře ti tak. Nech to! Spojíme se a ukážeme mu, co doopravdy umíme. Jo, Kevin, do toho, kámo. Můžeš? Ano, můžu. Samurajské loďstvo. Dobře, smraďoku.
Přišel čas provětrat ti kožich. A to v samurajském stylu. Dobře, už to jede. Čas pročistit vzduch dráčím dechem. Co říkáš? Čelistí Megazord Mečouna. Připraven k boji. Síla katany. Mon dvojí čepele. Už tě tady nechceme ani cítit. Mečounové torpédo. Naše mega čepele by měly stačit. Ha! Ha! Můžeme? Můžu. Kdykoliv. Ha! A ráda. Ha! Ha! Mega čepel aktivovat. Ha! Ha! Tak jedem. Mega čepel. Útočná pozice. Je čas vyhodit odpad. Ale ne, je to na pět. Strážci vesmíru, vítězství je naše. Působivé. A běžím přímo do vody. Pořád si zaseklej strej do volku. Sladká vůně úspěchu. Tak jak se cítíš po takovým tréninku? Cítím se skvěle, ale nebyl to jen trénink. Víš, všechen trénink a odhodlání jsou k ničemu, pokud si člověk sám dost nevěří. Příště bude volno, měli bychom jít sem a strávit den na pláži. Jen když slíbíš, že přineseš slunečník. Málem jsem se usmažil. Tak, strážci vesmíru se vrátili, ale stejně tak i já. Na českém znění spolupracovali Jan Nedvěd, Michal Michálek, Filip Švarc, Ivana Korolová, Jolana Smičková, Svatopluk Šuler, Vojtěch Hájek, Libor Hruška, Ludvík Král, Bohdan Tůma, Filip Zrak, Jaroslav Novák a Jiří Ptáček. Vyrobila společnost SDI Media.